to jsme asi ani nečekali. Samozřejmě jsme to rádi, protože tady ten tým je poskladaný, takže potřebuje vyhrávat. Jsou to zkušení hráči, kteří vědí, o co jde. Ví, že každý bude na začátku, samozřejmě na konci bude násobně počítat, takže super. Ale ty těžké zápasy, myslím, dobré přijdou. Udělat takovou šňuru v průběhu sezóny se může povést, ale na začátku sezóny, kdy ty týmy jsou vyrovnané a vypadá, to je asi ještě obdivuhodnější. Měli jsme dobrý los, si myslím, soupeři, kteří nám vyhovují, jak na domácím hřišti, tak na venkovním. To si myslím, že nám pomohlo a může nám to jenom sezóně pomoct, tohle by nám nemělo ublížit. Dneska skóre je jednoznačné, ale Vary měli taky dost šancí a dost střel na bránu, takže to nebylo úplně tak. Měli hodně střel, Varu jsme nepracovali tak, jak máme. A i když ten výsledek vypadá tak, jak vypadá, tak to takové utkání nebylo. Musel se divákům líbit, protože ty šance nebyly jenom na jedné straně, ale bohužel na obou dvou.